Zdravíme všechny příznivce bojových sportů a pojďme si představit tento zápas. 3x3 minuty ve váze do 61 kg. Jako první Šedý roh, 20 let, 61 kg na váze. Zápasová bilance, 2 výhry a 2 prohry v MMA. Bývalý judista a reprezentant MMA Gym Přepeře, Jakub Weidenthaler! Vínový roh, 22 let, 61 kg, účastník mistrovství světa v kickboxu, zápasová zkušenost více jak 150 zápasů v kickboxu, účastník nadcházející reality show I Am Fighter. Dámy a pánové, přivítejte za Plzeň reprezentanta Narama Plzeň, Radka Stadlera! Dáme si utkání v bantamové divizi, tedy do 61 kg, 3x3 minuty mezi Radkem Stadlerem a Jakubem Weidenthalerem. Plzeň versus Turnov. Pojďme si to společně užít. Weidenthaler hodně daleko od Stadlera. Stadler už ho dobře zavírá do pasti. Za chvíli už nebude moci jeho soupeř nikam moc utéci. Tvrdý low kick a tvrdé údery, tady může být hotovo a je to tak. Tak jsme se, Kubu, ani neoddali a máme tu konec zápasu. Myslím si, podle toho, co tady předvedl Radek Stadler, především na tom molu, že to by mohlo být to pravé ořechové pro reality show. No, pro reality show jednoznačně. Zápasů pod organizací I Am Fighter. Dnes večer vítězí za vínový roh k radosti domácích fanoušků Radek Stadler!